jsou neustále na očích veřejnosti, zejména v době dějinných zvratů. Řeče o herecích. A takovými dějinnými zvraty byla například nacistická okupace a rovněž doba bezprostředně po ní. Byli noví vítězové, noví poražení, soudci a obžalovaní. Byla to také doba, kdy samozvaní strážci morálky si vyřizovali osobní účty, dávné křivdy, dávné spory. Nebylo to poprvé a bohužel ani naposledy, kdy se takto rozdělil národ. V atmosféře nové nenávisti se úctyhodný český člověk neštítil vůbec ničeho, dokonce ani vraždy. Každý musí někdy něco chtít, všecko dát, na to dbát, nejít spát. Býval to kouzelný svět tady na Barrandově. Svět krásných žen v nádherných roubách. Svět elegantních mužů. Svět filmových hvězd, kde šampaňské teklo proudem. Ti lidé žili tady a teď. Žili pro slávu. Koho mohl napadnout, že i je jednou čeká hluboký pád, kdy obdiv vystřídá nenávist. Tento úděl potkal Lidu Bárovou, Adinu Mandlovou, Natašu Golovou, Vlastu Buriana. Nebyli však zdaleka sami. Podobných osudů bylo více. Je 10. května 1945. Praha slaví první den svobody. Ovšem v uplynulých 5 dnech tu německé jednotky stihly zabít a zavraždit téměř 2000 Čechů. Ještě ale není konec. Nastává čas zúčtování, čas pomsty. Těmito místy vlekli rozvášnění Pražané zkrvaveného člověka, kterému zbývaly už jenom poslední okamžiky života. Kdysi to byl jeden z nejmocnějších mužů českého filmu, úspěšný herec, režisér, producent. Jeho jméno Jan Sviták. Tady se stala vlastně, nebudu říkat poprava, ale vražda. To byla jasná vražda. Vždycky, když člověk se dotkne umění, obzvláště filmu, tak stane se tohle. Buď tam obcházejí můzy, a to má člověk štěstí. A pokud tam začne obcházet ďábel, tak je to vždycky problém. Když Jan Sviták natáčel v roce 1933 film Řeka, kde hrál Pytláka, který zachrání život synovi svého nepřítele, bylo mu 38 let. Za sebou měl pestrý a dobrodružný život. Jako chlapec odešel z domova. Sloužil pak jako námořník na ponorkách a na bitevních lodích. Za svou statečnost si vysloužil řadu válečných medailí. Po skončení války se rozhodl zkusit štěstí u divadla a záhy se dostal až k filmu. Tam ho poznal kameraman Jaromír Holpuch. On vypadal jako chlap. On byl vyloženě chlap takovej. Taky on, co hrál, tak hrál vždycky takový ty námořníky nebo chlapy a tohleto. Ale jinak to byl veselý člověk, sympatický, vtipný byl všechno. On hrál u Buriana přeci dlouho, on byl jeho takový dost prominentní herec tam. Mezi poslední pamětníky, kteří Jana Svitáka dobře pamatují, patří rovněž Věra Bromová, někdejší manželka herce, režiséra, producenta Ladislava Broma. Sviták byl bezvadný. Ten byl v těch foja ateliérech, že jo, ředitelem. Byl takovej mohutnej, mužskej. Za první války byl nějakým námořník nebo něco takového. A já si tak vzpomínám, že říkal, že se zachránil, že se nějak potopila ta loď, nebo co já vím. A že on se zachránil na tom moři,
že tam plavala nějaká mrtvola a on se dýkou do ní zabodnul a jako doplaval někam, jo. Tragédie Svitákova života se začala naplňovat příchodem německých okupantů, což potvrzuje i filmový historik dr. Petr Bednařík z Ústavu pro soudobé dějiny Akademie věd České republiky. To už je doba, kdy vlastně Němci rozhodují o tom, které filmy se mohou točit a nemohou točit. Takže on z téhle pozice toho ředitele ateliéru musel určitě s těmi německými místy jednat. No a potom vlastně tak jako od toho 40. dojel, jako on těch pozic v té kinematografii má více. Byl v každodenním kontaktu jak s těmi českými filmaři, tak s těmi německými úředními místy, protože opravdu byl na těch postech, kde musel s těmi Němci jednat. Ve druhé polovině 30. let natáčeli českoslovenští filmaři až 40 filmů ročně. Řadu snímků režiroval zmíněný Jan Sviták, například film Život vojenský, život veselý. Filmy tu točil třeba i Svitákův generační kolega Václav Binovec. Podobně jako v případě Jana Svitáka, i do života Václava Binovce měla dramaticky vstoupit německá okupace. 16. března skupina českých filmářů se dostavila na Barrandov. Měli vůbec rozkaz generála Gajdy, že mají zajistit realizaci české kinematografie. Nejprve tam došla skupina českých fašistů, která vlastně ale žádného úspěchu nedosáhla. A pak vlastně toho 16. března odpoledne se tam ještě dostavila právě skupina, kde už byl rysé Václav Binovec. 16. března 1939 vystoupil Václav Binovec před zaměstnance zdejších ateliérů. Dochoval se i text jeho projevu. Václav Binovec tu mimo jiné řekl: český film se bude i nadále vyrábět. Budou ho vyrábět ti, kteří se tu narodili. Češi, které známe. A ne cizáčtí Židé, proti nim jsem se postavil již v režisérském provolání 25. října minulého roku. V archivu můžeme najít i poválečnou výpověď pozdějšího slavného režiséra Jiřího Vajze. Vzpomíná na to, jak krátce po mnichovských událostech v 38. roce vstoupil do ateliéru, kde právě režíroval Václav Binovec. Binovec tehdy na jeho adresu řekl: dokud ten Žid bude v ateliérech, nebudu točit. Všichni tak jako nechali toho Binovce, aby vlastně takhle antisemitsky vystoupil, a že to bylo takové jako svědectví doby, jak najednou všichni se báli něco povědět a všichni vlastně nechali tady to bezpráví, aby se opravdu stalo. Tehdy 16. března 1939 se Václavu Binovcovi převzít filmové ateliéry nepodařilo. Proti záměru českých fašistů se postavil tehdejší většinový vlastník Barrandova Miloš Havel. Ostatně o dalším osudu Barrandova rozhodli už dávno předtím sami němečtí nacisté. Každopádně jim bylo jasné, že ten Barrandov budou chtít využít pro sebe a absolutně neměli zájem na tom, aby nějací čeští fašisté tam rozhodovali o tom, co se bude točit a co se točit nebude. Ty ateliéry, tím, že to byly ateliéry dokončené vlastně jenom před 6 lety od toho 39. roku, patřili k těm nejmodernějším v Evropě. Byly vybaveny velmi dobrou technikou, takže bylo jasné, že tyhle ty ateliéry skutečně jako by pro německou produkci mohly mít velký význam. A tak Barrandov obsadili Němci. Miloš Havel jim pod nátlakem, nicméně finančně velmi výhodně, prodal své akcie. Ovšem vymínil si, že se tam budou i nadále točit také české filmy. Noví vládci Barrandova se však zaměřili především na tvorbu svých německých filmů. Šlo například o antisemický snímek Žid sís. Premiéra se odehrála v Praze 20. listopadu 1941 a byla velmi bombastická. Lidé na něj chodili ve velkém počtu, protože ten film pochopitelně měl tu propagandistickou tendenci. A současně se musí uznat, že on byl jako velmi profesionálně natočený. Je pověstné, že závěrečná scéna Poprava Sýse a vypovězení Židů z Wittenberska sklidila na pražské premiéře obrovský potlesk. Zatímco tedy návštěvníci premiéry Žid sís nadšeně aplaudovali, osud Židů byl spečetěn. Prakticky už byli vyloučeni z veřejného života a zbaveni majetku.
neuplyne ani rok a začnou transporty do Terezína, do Lodže a potom dále na východ. Nakonec Židé budou smět pouze umřít. A co vlastně v této době dělal Jan Svitáck? Čím dál více lidí ho vnímalo jako člověka s těsnými kontakty na nacistické pohlaváry. On byl vedoucí toho filmového klubu, co Němci zařídili, a jeho tam udělali jako takovým reprezentantem, ředitelem, nebo jak by se to dalo nazvat. A jelikož on s těma Němcema pochopitelně musel kolikrát sedět u stolu tohle, no tak někdo taky říkal, že s nima držel nebo něco, no co on jako takovej v té funkci musel s nima mluvit, že jo. Víte, ono to je jednoduchý, kdo jako byl nějak postavený na nějakým takovým vyšším místě nebo něco, tak s nima musel spolupracovat, to jako dost dobře nešlo. Jaroslav Hanka, poválečný výslech, mluví tady o režiséru Janu Svitákovi, píše o něm, že byl známý svým germanofilským myšlením. Několikrát jsem se snažil mu dokázat, že Němci válku vyhrát nemohou a že nám připravují úplnou zkázu. Věřil jsem totiž, že by mě Sviták neudal. Přestože, jak je z archivních materiálů patrné, neexistoval po válce jediný důkaz o tom, že by Jan Sviták za okupace někoho přímo udal, hned po osvobození se na něho snese ta největší nenávist. Jan Sviták žil v tomto domě na Smetanově nábřeží. Obýval celé jedno patro až do 9. května 1945, kdy večer do jeho bytu vtrhli příslušníci revolučních národních gard, složených většinou z jeho nejbližších spolupracovníků. Vytáhli ho z toho bytu ven a dali ho na Šterku. Do Bartolomějský. Do Bartolomějský. A tam ho vyslýchali, prakticky se dá říct, do rána. Ale protože otce se brali přímo z postele, tak on šel jenom ve spodním prádle. V roce 1945 bylo Milanu Svitákovi teprve 10 let. Jeho rodiče byli sice rozvedeni, ale s otcem se často stýkal. Ostatně Jan Sviták udržoval přátelské styky nejenom se svou bývalou ženou, ale také s jejím dalším mužem, a tedy Milanovým nevlastním otcem, doktorem Františkem Kocourkem, dnes neprávem opomíjeným rozhlasovým reportérem a statečným protinacistickým odbojářem, který za svou činnost skončil v Osvětimi. Dostal zápal plic a oni ho vytlačili v zimě ven a postavili vedle něj sovětského důstojníka a polejvali je vodou, takže on na ten zápal plic a k tomu ještě ta strašná zima, tak on tam prakticky zemřel na místě. Maminku zavřeli, dá se říct, necelé 3 roky před koncem. Maminka to byl druhý pol mého tatínka, jejího muže. Ta taky musela všude chodit, vyprávět, jaký jsou to svině, ty nacisti. A ona to říkala kdy komu. Ládej u Benešova bylo oblíbeným výletním místem Pražanů. V září 1941 tu režisér Václav Binovec natáčel některé scény chystanému filmu Městečko na dlani. Jako umělecký poradce byl přítomen Karel Hašler. Přijeli dva pánové v autu a ptali se, jestli je tady pan Hašler, a ten dotyčný jim řekl, tamhle je na louce, sedí. Tak oni říkali, prosím vám, zavolejte nám ho. Tak oni šli pro něj, on přišel a viděli ho, jak on s ním nějak mluví, a pak mu takhle ukázali, aby si se do auta, sedl si do auta, zabouchli dveře, odjeli a už ho nikdo neviděl. Jak 31. července 1945 vypověděl Miloš Havel, krátce po této události měl možnost se za Hašlerem na chvíli setkat. Hašler mu měl říci, že ho udal právě Václav Binovec, respektive, že se to domnívá. Je však možné,
že důvod Haštlerova zatčení byl úplně jiný. To je třeba výslech Marie Glázrové, která popisuje vlastně, že ten Haštler stále zpívával potom natáčení v hostinci, zpíval tam různé protinacistické písně, které ostatně zpíval všude, při každé příležitosti, za účasti mnoha většinou neznámých osob. Po starých zámeckých schodech, po schodech... Karel Haštler Mauthausen nepřežil. Zahynul v důsledku flegmony, která postihla jeho nohu, a také v důsledku vyčerpání. A bylo to 22. prosince 1941. Necelé dva měsíce před Haštlerovou smrtí přišel do Prahy nový zastupující říšský protektor, Reinhard Heydrich. Mrtvých přibývá a bude jich ještě mnohem více, co českoslovenští parašutisté Josef Gabčík a Jan Kubiš Heydricha smrtelně zraní. Budou vyhlazeny lidice, ležáky. Čechy a Morava. Ředitelství Národního divadla v Praze svolalo do divadelní budovy členy svého souboru a zástupce všech českých divadel na našem území. Bylo 24. června 1942. Ve chvíli, kdy hořela osada ležáky na Chrudimsku, přicházejí sem do budovy Národního divadla čeští filmoví a divadelní herci. Přesně v 18 hodin, to právě dospělí obyvatel ležáků čekají na popravu, chystají se čeští herci vyjádřit věrnost Třetí říši. Účast herců byla povinná a drtivá většina z nich tu prožívala to nejhlubší ponížení. Jan Sviták byl v Národním divadle také, jako jeden z 1800 účastníků. V té době už patřil mezi hlavní představitele protektorátního filmu. Kromě filmového klubu vedl i filmovou centrálu, kde se rozhodovalo o nových scénářích a také o obsazování herců do jednotlivých rolí. Měl moc a měl také zřejmě hodně informací. Spousta lidí za Svitákem šlo, když měli nějaký malér, že někoho zblízk z rodiny třeba zavře nebo něco, a prosili, jestli on by nepromluvil s někým, když se s nima zná. A fakt je, že on několika lidem se mu podařilo, že ho pustili, toho člověka, pokud to nebylo nějaká velká věc, že jo. Takže, že by byl kolaborant, to vůbec je nesmysl. Nacističtí okupanti systematicky likvidují nejlepší lidi tohoto národa. Mezi popravenými bude také skvělá komediální herečka Anna Letenská. V té době Jan Sviták stále působí u filmu, už ale nenatáčí. Poslední snímek, pod kterým byl podepsán coby režisér, je film Přednosta stanice z roku 1941 s Vlastou Burianem. Leckomu už ale musí být jasné, že nacisté mají své dny sečteny a ti, co jsou s nimi spojováni, se co nevidět ocitnou v ohrožení. Třeba zrovna Jan Sviták. Podle vzpomínek pamětníků byl prý ale naprosto klidný. Jistotu mu údajně dával, jak se domnívá i filmový historik Pavel Jiras, jakýsi tajemný zápisník. Ten deníček, když taky někdy měl slabší chvilku a někdo mu třeba něco vytknul, že drží s Němcema, tak on klidně vytáhl deníček a řekl, no, já mám celkem čistý svědomí, ale jsou tady lidi, a teď třeba i jmenoval, jo. A v tom deníku, v té knížečce, bylo mnoho velmi, velmi silných informací proti určitým lidem. O svém zápisníku Jan Sviták řekl i některým členům své rodiny. Syn Jana Svitáka to například ví od své matky. Měl svoji tajnou schránku, oni samozřejmě našli. A první, co udělali, vybrali z toho jeho deník, ne deník, dá se říct sešit, kde on měl napsány všechny ty lidi, o kterých věděl, že udávali a že dostávali lidi do koncentráku. A to šlo těm lidem z toho Barandova, aby tohle se jim dostalo do ruky. A taky se to podařilo. Zápisník se skutečně ztratil, nebyl nikdy nalezen a bylo mnoho lidí, kteří měli důvod, aby ten zápisník získali
a Svitáka zlikvidovali. Pro zajímavost, zhruba 12členou skupinu gardistů, kteří přišli zatknout Jana Svitáka, přivedl Svitáku v náměstek z filmové ústředny. Byl to právě on, kdo se prý nejvíce zajímal o dokumenty, které Sviták doma měl. Národní mstitelé pak odvlekli Svitáka do nedaleké Bartolomějské ulice. Podle pozdějšího vyprávění Svitákovy manželky Vilmy, Sviták na policii žádal o možnost jednoho jediného telefonického hovoru. K aparátu ho však nepustili. Bylo krátce po 9:00, když odtud z Bartolomějské čtyřky vystrčili policisté Jana Svitáka. Oblečeně byl pouze do spodního prádla. Tady už na něho čekal dav. Oni ho vyvlekli ze čtyřky malinko zpátky a na Národní třídě. A teď šli tu Národní třídou. Ono bylo špatný počasí, jak měli deštníky, tak ho řezali deštníkama a čím mohli. Dokonce i pěsti používali a já nevím, co všechno. No, ten vztek v těch lidech prostě zůstal. A vykládejte takovouhle věc komukoliv dneska. Nenávist vystřídala další nenávist. Nastal čas pomsty. Lezdo se pasoval do role nových soudců, mstitelů. Hlavní slovo teď dostali prověřovací nebo disciplinární komise. Taková to komise mohla buď toho člověka úplně vyloučit z té kinematografie, nebo mu mohla dát nějaký dočasný zákaz činnosti, tak maximálně na 18 měsíců, a nebo vlastně u těch nejvíce provinilých mohla dát podnět, aby ti lidé byli souzeni u těch mimo řádných lidových soudů. Ono, kdo tam jako silně vstupuje do těch disciplinárních rád a do těch očistných komisí, tak to je určitě komunistická strana Československa. Takže určitě pak ta rozhodnutí mohou být i motivována tím, jaké jsou záměry tady komunistické strany v té oblasti. A i to období toho 45. roku je spojené s tím, že jsou lidé, kteří začnou dělat kariéru, i když třeba z toho období protektorátu by taky měli nějaké hříchy nebo nějaké hodně diskutabilní věci. Ve vězení za rozhlasový sketch Hvězdy nad Baltimore, kde mimo jiné parodoval Jana Masaryka, se ocitl král komiků Vlasta Burian. I když k tomuto vystoupení byl přinucen, bude trvat 5 let, než mu bude umožněno vystupovat. Lidový soud hrozil Zdeňku Štěpánkovi za to, že byl kdysi donucen přednést projev lojality k Třetí říši. Plného očištění docílil až po 2 letech. Nenávist davu pocítila Nataša Golová. I když se ukázalo, že Willy Zénl, do kterého se zamilovala, nebyl nacista a pomáhal udržet český film nad vodou, život už měla na dobro zničený. Známé jsou příběhy hereček Lidy Bárové či Adiny Mandlové. Před soudem se ocitl i zmíněný režisér Václav Binovec. Všeobecně se mělo za to, že byl strůjcem udání Karla Hašlera. To se ale nikdy nepotvrdilo. Nakonec byl odsouzen ke 3 letům vězení. Svým způsobem mohl být rád. Mohl se totiž dočkat soudu ulice, jako Jan Sviták. Ten se před řádný soud, který by prokázal nebo neprokázal jeho vinu, nedostal. Kde se to odehrávalo? Víte to přesně? Vím to přesně takhle v tomhle tom rohu. No a tady se to stalo a tady byl nahrnutý ten dav těch lidí. A takže vlastně oni ho přivlekli tady tím průchodem? Tím průchodem sem, že samozřejmě, aby jim neuteklo všecko tady, co vidíte, tak to bylo zaplněné lidma. Jedno je jisté, nešlo o náhodu. Svitáka vyvlekli z bytu lidé, kteří ho dobře znali. Tito lidé rovněž vedli Svitáku Flinch. Bez pochyby chtěli, aby byl Sviták pokud možno umlčen. Ale proč? Kvůli tajemnému sešitu? Kvůli tomu, že hodně věděl? A nebo tu bylo ještě i něco jiného? U kostela svatého Martina Lynch Jana Svitáka vrcholí. Známá česká herečka volá, toto je vrah Karla Hašlera. Od někud přivedli sovětského vojáka. Už se nedozvíme,
Kdo dal pokyn k tomu, že je třeba toho zrádce, kolaboranta a nacistu zprovodit ze světa? V každém případě voják volání davu vyslyšel a Svitákův život ukončil krátkou dávkou ze samopalu. Tady je spis Josefa Vondráčka, bývalého pracovníka ministerstva vnitra. Ten tady uvádí seznam údajných agentů, spolupracovníků britské zpravodajské služby z let 38, 39 a později. A uvádí tady Jan Sviták, filmový herec, režisér a ředitel ateliéru, ve válce ředitel Central Filmstelle v Praze. Byl vložen v revoluci 1945 ubit filmovými kolaboranty. Je však otázka, do jaké míry může být toto svědectví věrohodné. Ovšem, tak jako tak, to, jestli Jan Sviták opravdu hrál nějakou blíže nespecifikovatelnou zpravodajskou hru, už zřejmě nezjistíme. Je mně skutečně líto, že Sviták byl zabit tím nejhnusnějším způsobem. Nenašel se nikdo, kdo by měl trochu té lásky, aby řekl, počkejte, teď ho vemte, napřed ho vemte k doktoru a pak teprve půjde k soudu, před soud. To se nestalo. Možná, že mezi námi stále ještě žijí lidé, kteří tenkrát hnali Jana Svitáka k jeho potupnému konci. Vzpomenou si někdy? Uvědomí si, že mají na rukou krev? Otazníky zůstávají. A také stud. Stud za lidi, kteří se tenkrát stali samozvanými soudci. Vedla je nenávist, ale možná také je vedl strach. Strach z nepříjemných vzpomínek. Chtěli se jich zbavit. A tak to udělali. Pomocí vraždy.